My se nemůžeme dostat k tomu, že vyjádření odlišného názoru a vyjádření nespokojenosti a vyjádření frustrace nad tím, že já nemám byt a ukrajinský uprchlík ho má, to je prostě asi z nějakého důvodu legitimní názor, který v té debatě, pokud ty lidé to takhle vnímají, tak to je názor, který v té debatě musí zaznívat a nemůže být jako definován jako trestný jenom proto, že je to názor, který se třeba nehodí té současné politické reprezentaci. Co je třeba zásadní problém v téhle debatě, je, že my nemáme žádnou definici té dezinformace a že tak, jak my zacházíme s tím pojmem, tak opravdu to často sklouzává k tomu, že za to označujeme něco, co prostě nesouhlasí s tím většinovým názorem. Což je prostě problematické, protože tam skutečně to může být nebezpečné pro tu svobodu slova. By bylo dobré si uvědomit, že dezinformace je něco, co je o čem ten šířitel ví, že je to nepravdivá informace a přesto to záměrně šíří, protože tím sleduje nějakou svoji vlastní politickou agendu. Protože když si tohle nebudeme uvědomovat, tak nám hrozí, že opravdu začneme postihovat jednotlivé lidi, kteří prostě se přihlásili v tu chvíli nějakému názoru, kterým na základě nějaké jejich životní zkušenosti v tu chvíli dával smysl a nevěděli, že ta informace je nepravdivá, nešířili to záměrně, šířili to prostě z nějakého svého v tu chvíli třeba legitimního naštvání. A to si myslím, že je tenký led, na který bychom se neměli dostat. My máme tendenci opravdu z toho vlastně obviňovat ty sociální sítě. Máme tendenci mluvit o tom, jak ten Facebook ty lidi polarizuje, jak je jako uzavírá do těch bublin, jak se k ním nedostávají ty jiné názory. A v podstatě z toho pak trochu vyplývá, že kdybychom vypli Facebook, tak bychom se všichni měli rádi a všichni bychom se na všem domluvili. A to si myslím, že je omyl. Že my si musíme uvědomit, že ty sociální sítě jsou do jisté míry nějakou reflexí té společnosti, že jsou prostě nástrojem, který lidé používají k tomu, aby se nějakým způsobem zapojovali do té celospolečenské diskuze. Takže my musíme přestat obviňovat ten Facebook a začít vlastně pátrat po skutečných příčinách těch problémů.